Jednu z prvních společenských událostí mají za sebou prvňáčci z Petřkovic. Děti z místní základní školy se zúčastnili již tradičního dne slabikáře. Řady čtenářů v Petřkovicích se dnešním dnem rozšířili o 48 prvňáčků. Za účasti a podpory rodičů a příbuzných slavnostně nastoupili malí budoucí čtenáři k aktu pasování. Máme dvě plné třídy prvňáčků a dvě milé usmívající se paní učitelky, kterým bych tímto ráda poděkovala za organizaci této akce. Je to tradiční akce s názvem Den slabikáře. Jedná se vlastně o takový společenský akt, kdy naši prvňáci dostanou z ruk paní ředitelky, nebo mojich možná, svoji první opravdovou knihu, a to je Slabikář. Ředitelka školy spolu se starostou obce přivítali děti i rodiče. Děti předvedli, co se prozatím ve škole naučili, a poté byly jednotlivě dekorovány. Naše děti při předávání slabikářů zároveň také hladí sovičku, kterou hladí pro štěstí, a především proto, aby slíbili, že se budou pilně učit a budou stejně moudří jako naše sovička. Svůj první slabikář přebírali všechny děti s úsměvem. Možná také proto, že je za něj čekala sladká odměna. Ke slabikáři dostanou takové pamětní medaily a od úřadu, kdo přinese slabikáře dneska do cukrárny, tak dostane od pana cukráře velký zákusek. Den slabikáře je v Petřkovicích již tradicí a je velice pěknou akcí pro začínající školáky. Jsme moc rádi, že své děti přišli podpořit rodiče, prarodiče a kamarádi, a já bych všem popřála, aby si dnešní den užili v krásném prostředí naší školy. Z Petřkovic Lenka Racko.